Dobrý večer. Schválně zkuste uhádnout, kdo tu dnes sedí proti mně. A trošku napovím. Rád chodí na procházky a jako dítě chtěl být pilotem. Mezi jeho nejoblíbenější jídla patří bramboráky a s chutí poslouchá písničky Suchého a Šlitra. Řím bych chtěl navštívit někdy jako turista a na hory snad letos pojede, protože rád lyžuje. Tak uhádli jste to? No, jestli jste z toho usoudili, že hostem Interview Z1 je pražský arcibiskup kardinál Miloslav Vlk, pak klobouk dolů a já vám přeju pěkný večer, eminence. Dobrý večer. Modlíte se, aby už konečně zasněžilo? Tak modlíme se jistě za dobré věci a já počítám s tím, že v lednu, kdy se na hory vypravuji, že sníh bude, poněvadž to je takové období, kdy nejspíš bývá sníh. Není to tak dávno, co mi tady vrchní zemský rabín Karol Sidon řekl, že je spousta lidí, za které by se nikdy nepomodlil. Za koho byste se nepomodlil vy? Já tohle bych nemohl říci, poněvadž křesťan a zvlášť biskup se musí modlit za všechny, přátelé i nepřátelé. Takže rabíni to mají jinak než biskupové? Rabíni nemají evangelium, aby se jim řídili. Začal nám advent, začal tedy i nový liturgický rok. A když už mluvíme o začátku, berete si nějaké církevní předsevzetí? Každý den při bohoslužbě, když děláme zpytování svědomí, tak tam je také prostě rozhodnutí. To, co jsem si uvědomil, že nebylo dobré, tak chtít napravit. Takže taková předsevzetí jsou v našem životě běžná a na začátku roku zvlášť. My teď prožíváme kněžský rok a takto předsevzetí by se mohlo týkat právě slova Božího. Žít z evangelia, žít slovo. Takže to je vaše předsevzetí do nového liturgického roku. Tak. Před pár dny, 26. listopadu, jste si připomněl, že je to přesně 15 let, co vás papež Jan Pavel II. Jmenoval kardinálem. Byl jste tehdy šťastný? Tak mohu říci, že to byla taková věc radostná. A sice z jednoho důvodu. Prožil jsem to tedy opravdu hluboce z toho důvodu, že v roce 52, když jsem byl po maturitě a nikam jsem se nedostal z politických důvodů, tak jsem tehdy slyšel z Bible jednu větu. Pokořte se pod mocnou ruku Boží, aby vás povýšil včas navštívení. A představte si, že právě tuto větu četli při tom ceremoniálu povýšení na kardinála. A já jsem si uvědomil, že to je ta věta, kterou jsem tehdy slyšel a kterou jsem si vzal jako takovou směrnici. A to je radostné, ne? A máte ty pocity pořád? Převažují ty radostné pocity i dnes? A nebo už nejste ve svém úřadu tak šťastný, respektive radostný? Už jste spíš unavený? Tady je zapotřebí rozlišovat. Být kardinálem, to není úřad, to je jmenování a titul. A arcibiskup, to je funkce v diecézi. Takže to jsou dvě věci. A když papež jmenuje kardinála, někoho takhle z diecéze, tak to dává té diecézi určité, řekl bych, vyznamenání a tomu člověku určitý titul. A kardinalát znamená spolupráce s papežem, čili to jsou úkoly spíš na rovině té univerzální, všeobecné, světové církve, víc spíš než na rovině diecéze. A stejně, když se vás zeptám na váš osobní pocit, tak spíš ze všech těch událostí a ze všech těch prožitých let unavený, anebo pořád ještě radostný a šťastný? Někdy lidé říkají, vy vypadáte unaveně. To záleží na tom, jaký je den a jaké jsou chvíle,
kdy je třeba spoustu úkolů a povinností, tak to člověka v 77 může unavit. Mám právo být unaven. Nikdo vám ho nebere, ale během října a listopadu vy jste byl připraven na to, že byste mohl arcibiskupský palác po letech opustit. Z Vatikánu stále nepřišla žádná zpráva? Žádná zpráva. A poprvé jste demisi podal před 2 lety, už jste podal po druhé? Před 2 lety jsem skutečně podal demisi, tak jak je to podle církevního zákona povinnost každého, kdo dosáhne 75. A papež na ní neodpověděl, tak natahuje svatý otec. Takže já nepodávám po druhé. Takže míček je na jeho straně. Přesně a tak. Čekáte, že by se mohl vrátit třeba do Vánoc, i když zrovna teď tohleto následující období, těch pár dnů do Štědrého dne, je pro vás velmi určitě hektické. Může ale něco takového z Vatikánu přijít? Pro vás třeba ta radostná zpráva, jděte do důchodu? Tak pro oznámení takovýchto věcí obvykle Vatikán vybírá nějaké zvláštní dny, ne nějaký všední den jen. A Štědrý den, myslím, že to byl den jmenování některého z českých biskupů také, oznámení toho jmenování, tak já tak očekávám, že možná právě i pro mě přijde to jmenování na Štědrý den. Ale to jsou odhady. Prosím, to nejsou potvrzené zprávy. Dobře, každopádně vaše odhady beru a ptám se na to, biskupem by se vlastně mohl stát každý biskup, každý kněz nebo řeholník, který má české občanství. Přesto máte vy nějaký svůj soukromý tip, koho byste rád viděl na svém místě, na místě kardinála, primase českého? Samozřejmě. Neprozradíte? To víte, že vy jste v říjnu řekl, že se svým způsobem považujete za neúspěšného kardinála a pražského arcibiskupa majetkové narovnání s církví bylo odloženo, nebo s církvemi bylo odloženo. Katedrála svatého Víta je v rukou státu. Navíc církevní zákon je taky u ledu, vatikánská smlouva stále bez podpisu, ale já se ptám, nerozležela se vám tahle až příliš kritická slova v hlavě, protože já mám takový pocit, že za té politické konstelace, která tady byla, byste musel být možná kouzelník, pane kardinále, aby se vám něco z toho podařilo. Já jsem řekl tuhletu větu, která se rozběhla po všech médiích, řekl v souvislosti s těmi církevně politickými záležitostmi, tak, jak jste je vy jmenovala. A tam jsem musel konstatovat, že jsem byl neúspěšný, poněvadž tyto záležitosti zůstaly otevřené, nevyřešené. A tak jsem konstatoval, že jsem byl neúspěšný, ale neřekl jsem, čí je to vina. A po tomto výroku mi telefonovalo řadu lidí a utěšovali mě a říkali, to tak nebylo. A já musím zdůraznit, že jsem mluvil o těchto záležitostech, které dořešeny nejsou. Ne mojí vinou, tak se domnívám. Tak to jsem ráda, že nejste zase až tak sebekritický a vidíte to zdravýma očima celkem. Koncem října vy jste tady dělal společníka papeži Benediktovi 16. A když neberu tu oficiální část, řekněte mi, jaký on je během toho soukromnějšího programu. Vy jste taky měl možnost se setkat i s Janem Pavlem II. Pochopitelně. Já mám pocit, že s Janem Pavlem II. Asi musela být větší legrace než s Benediktem 16. Nebo se pletu? Každý ten papež je samozřejmě jiný, má svůj charakter, svoji historii. A Jan Pavel II. To byl muž mediální, byl to umělec, byl to člověk velice otevřený, komunikativní. Takže tohle byla jeho charakteristika a možná, že může platit to, co jste řekla, že s ním byla větší legrace. Já si vzpomínám na to, když byl na Manile, na světovém setkání mládeže, a já jsem tam byl blízko u té tribuny,
dole zpíval sbor nějaký mládežnický a prostě pohyb. A papež začal se v rytmu pohybovat také. Teď ti kardinálové, co tam stáli, byli z toho trošku zděšení. No a tak pomaloučku se to začalo hýbat v rytmu papeže. Takže tohle je taková epizodka. A tancoval jste taky? No, to nebylo přímo tancování, ale prostě takový rytmus. Jo. Tak samozřejmě jsem se ztotožnil s papežem. A Benedikt XVI. To je papež zase racionální, teolog, hluboký člověk, ale také myslím, že takovou tu komunikaci s lidmi zvládá, i když je tam jiné, řekl bych, pozadí, jiné zdroje, ale je, papež přitahuje. Když zemřel Jan Pavel II., tak se myslelo, že prostě ty audience a ten příliv, že ustane nebo zeslábne, a on zesílil. To jsem sám zažil na vlastní kůži také, takže on táhne jiným způsobem. Jo. Já si vzpomínám, že vy jste na začátku roku, ale papeže Benedikta XVI. Kritizoval opatrně, ale přesto kritizoval za to, že zrušil exkomunikaci 4 lefévristů. Jeden z nich je popírač holokaustu. To se dělá? Kritizovat šéfa? No, nejste přesně informována, poněvadž já jsem kritizoval ty, kteří papežovi dali špatné podklady. A to je trošku něco jiného, že mu nedali dostatečně prostě argumentů a informací, které měli znát a měli papežovi dát, a papeže nechali tedy ve štychu. Takže ne papeže, ale tadyhle ty zdroje. A kdyby přesto papež udělal nějakou chybu nebo ve vašich očích nějak pochybil, nebál byste se kritizovat i šéfa? V evangeliu řečeno, zřešili tvůj bratr, jdi a napomeň ho. Není tam řečeno, jdi a práskni to do médií. Pojďme se přesunout trošku někam jinam. Švýcaři tuto neděli zamítli v referendu další stavbu minaretu ve své zemi. Jak myslíte, že by podobné referendum asi dopadlo u nás, pokud by se tady uskutečnilo? Jsme třeba liberálnější? Já si myslím, že ano. A u nás není ten tlak islámu tak silný. A tak si myslím, že by občané asi nebyli tak jakoby tlačeni nějakou situací konkrétní a že by byli liberálnější. Byl byste vy, pane kardinále, pro minarety, pro další stavbu, kdybychom byli v obdobné situaci jako Švýcaři? Novináři a mediální lidé dovedou tlačit do kouta. Jo? A vy to právě teď děláte. Já bych na tuhle otázku vaši odpověděl tím, že ve svém životě jsem měl kontakt a mám kontakt s muslimy i na rovině třeba evropské v Římě a tak dále. I když jsem byl ještě prezidentem Rady evropských biskupských konferencí, tak i tam jsme měli tyto kontakty. A docházeli jsme k závěru tehdy, že to, co nás jako mrzelo a jaksi bolelo, že islám nežije reciprocitu, čili vzájemnost. Když oni dostávají tady tolik všechna ta práva, která v Evropě máme, takže oni tatáž práva nedávají křesťanům ve své zemi. A to je určitá taková bolest, která kazí ty vztahy mezi křesťany a mezi islámem. A druhá věc. Oni sem jdou, islám sem jde, s tím, že do té pohanské Evropy přinášejí vztah k Bohu, přinášejí víru. A oni v tom mají pravdu. Protože Evropa zapřela své křesťanské kořeny a vlastně udělala prostor pro to, aby jiní a jiná náboženství přicházela a připomínala nám naše kořeny, nebo připomínala nám náš vztah k Bohu. Neměla by se teď minimálně římskokatolická církev tedy víc činit v tomto směru, aby neodcházeli lidé právě k islámu, ale vrátili se zpátky ke svým křesťanským kořenům? Tohle to je píseň papežů poslední doby od koncilu a oni zpívají a hovoří o evangelizaci a o nové evangelizaci.
A myslím si, že tohle je takové téma pro každého biskupa. Jak je slyšet z vašich i trochu kritických slov, zatím se to příliš, to zpívání nedaří. Na Hradě, na Pražském hradě jste s prezidentem Václavem Klausem prakticky sousedi. Ano. Jak často se potkáváte? Myslím si, že poměrně, pokud on je v republice a není někde ve světě, tak se občas potkáváme při různých oficiálních příležitostech. A je vám svět Václava Klause srozumitelný? Každý člověk má svůj svět a své, by se dalo říct, motivy svého jednání. A u každého člověka musíme mít empatii. To znamená snahu vstoupit do jeho myšlení, do jeho důvodů a snažit se ho pochopit. A já se o to snažím. Zvlášť teď při papežově návštěvě bylo úžasné, jak Václav Klaus papeže doprovázel na každém kroku. Já jsem ho trochu podezříval, že to chce tak nějak politicky využívat a získávat body, ale viděl jsem, že ne. Že to není póza nakonec. Viděl jsem, že si Václav Klaus papeže velice váží jako myslitele a teologa. Mimochodem, když jsme v úvodu mluvili o tom, za koho byste se nepomodlil, odpustil jste všem komunistům, kteří vás před 89. rokem nechali mít okna? Ani jinak jako křesťan jsem jednat nemohl. A já jsem viděl, nebo jsem našel a nacházel pozitivní stránku i toho období, kdy jsem měl okna. Křesťan a svatý Pavel to napsal vlastně. Těm, kteří milují Boha, všechno prospívá k dobrému. I mytí oken. Já si jenom vzpomínám, když jste měl okna bývalého Tuzexu v Lazarské ulici, tak to prý bylo největší terno. 232 koruny dávali tehdy za umytí výloh. Teď budete bydlet zase sám, až odejdete z arcibiskupského paláce. Kde to bude? Už to víte? Jistě už je nejvyšší čas, aby moje bydlení bylo hotové. A bude to v jednom z kanovnických domů. Od arcibiskupství je řada na spodním okraji Hradčanského náměstí je řada kanovnických domů. A v tom posledním tam ve druhém patře bude moje bydlení. Tak to daleko neprchnete od arcibiskupského paláce. Co budete dělat? Užívat důchodu. Jak to vypadá? To tedy jsem na to zvědav i já. Ale abych neodpovídal jen takhle jako v sobě, tak bych chtěl říct, že jistě těším se na to, že nebudu pod presem těch povinností úředních, které mám. A jistě budu se vracet i k těm 20 letům a možná i dál a nějaké paměti nebo něco takového spisovat. Důležité bude i prostě po duchovní stránce se rozvíjet, studovat a tak dále. A hlavně, a to budu, na to si budu muset dát pozor, rád bych navštívil řadu přátel, kteří mi v těch 20 letech někdy třeba trochu jaksi předhodili, že jsem na ně zapomněl. A tak bych chtěl dohnat i tyhle povinnosti, které možná jsem někdy ne zcela plnil. A nejen tady u přátel, ale i po Evropě, ale i dál. Možná, že se podíváte do Říma právě jako turista. Já myslím si, že ano, ale v kalendáři se mi už množí některé prostě povinnosti a cesty, jako například v únoru do Thajska na setkání biskupů tam Dálného východu. Takže takovéhle typy návštěv potom a činností tam také budou. Kdybyste, pane kardinále, nebyl tím, kým jste, tak byste se třeba, nebo jste se mohl těšit z vnoučat v tomhle směru? Třeba jistou lítost necítíte? Víte, ono celibát a kněžská pozice není o tom, že prostě láska je zakázaná. Byl jste tedy zamilovaný? Tak, jak si to taky ne tak úplně moc, ale byla prostě žena, která se o mě zajímala v těch 50. letech
ale já jsem jí na začátku jasně hned řekl, že směřuju někam jinam. A celibát není zákaz lásky, naopak o rozvinutí lásky na trochu jiné rovině. Na rovině prostě větší rodiny, než je jen malá rodina, rodiny farnosti. A já musím říct, že tady jsem opravdu jako pocítil, že tady je možné tu svou lásku a vztah k druhým lidem opravdu rozvinout a také i otcovství. To znamená dávat život těm druhým anebo pomáhat v životu těch druhých dopředu po té duchovní stránce. A tímhletím, to musím říct, tohle člověka naplňuje. My se teď nacházíme v době adventní, ještě třikrát zapálíme svíčky na věnci a bude tady Štědrý den. Jak schání kardinál dárky? Já si vás nedovedu upřímně řečeno představit, že chodíte po obchodních centrech a nakupujete, anebo brouzdáte po internetu a využíváte internetových obchodů. Jak nakupujete? Tak samozřejmě uvažuji o těch nejbližších, co jim dám a já musím prozradit, možná, že to není vhodné to prozrazovat, ale já dostanu spoustu dárků a co s nimi? Takže vybírám ze zásoby, která se u mě shromažďuje. Počkejte, a píšete si na ty jednotlivé dárky, co od koho dostanete, abyste to nevracel zase tomu, který vás tím dárkem obdaroval? To je právě ta nevýhoda, to nebezpečí. Ale naštěstí, myslím, že to trochu pamatuji. A to, co nevyberu ze svých bohatých zásob, tak potom se nakoupí. Nechodím sice po marketu sám, ale třeba sekretář nebo moji blízcí se dohodneme, shodneme a oni nakoupí. Protože chodit po marketech, supermarketech je nebezpečné. Já jsem se dívala na vaše webové stránky, tam máte celkem dopodrobna rozepsaný svůj program týdenní i měsíční. Zjistila jsem, že vy prakticky nemáte vůbec žádné volno, na rozdíl od nás obyčejných smrtelníků, kteří si aspoň užíváme víkendů nebo svátků. Kdy vůbec máte volno? To jsem rád, že tohle toho si všimla a to konstatujete. Je to opravdu tak a takový veliký úkol v téhle pozici, ve které jsem je, opravdu vybojovávat také i soukromý čas a žít vyrovnaně. A tohle se ne vždycky jak si daří. Začínali jsme lyžováním, tak taky lyžováním skončíme. Radši klasický styl nebo bruslení? Já jezdím ne na sjezdy, ale na prostě takové trasy turistické na Šumavě a tak dále, na běžky. A mažete si sám? To ne. Takový odborník nejsem, většinou nejsem sám tam, poněvadž kdyby člověk někdy zakopal a tak dále, tak mám s sebou dva mladší přátelé, no a to jsou odborníci a ty mi to namažou. A tady to tak trošku k tomu patří, k tomu běžkaření? Vozíte si sebou placatici něčeho ostřejšího? Tak vozím pro ně, ne pro sebe, protože když má člověk diabetku, tak tam si musí na ten alkohol dát pozor. Tak to byl kardinál Miloslav Vlk. Já vám ještě jednou děkuju, že jste si ve svém nabitém programu na nás udělal čas a že jste dorazil. Přeju hezký klidný večer. Děkuji, na shledanou. Zítra tady kolega Eugen Korda přivítá místopředsedkyni poslanecké sněmovny Miroslavu Němcovou. Já vám přeju taky dobrou noc.